prázdniny jsou skoro v čudu. To je smutná nebo dobrá zpráva? Záleží jak pro koho. Přejeme vám pěkný den po delší době, opět touhletou formou videa. A pro nás je to signál, že začínáme přemýšlet o tom, s čím budeme jezdit po školách, co budeme přinášet, co budeme vymýšlet. Konec prázdnin je pro nás výzva, protože přemýšlíme nad novým, ale zároveň se ohlížíme za tím starým. A jsme trošičku přemýšleli nad tím, co jsme zažili nebo viděli za uplynulý rok ve školních prostorách. A zkusíme vám takový kratičký výcud z toho nabídnout. Dopředu říkáme, že to nejsou tvrdá data, to znamená, lze s tím polemizovat. Jsou to naše postřehy. Na druhou stranu za uplynulý školní rok jsme pracovali se stovkou školních kolektivů. Tam se domníváme, že už některé věci vyčíst lze. Karle, to, co jsem já zachytil jako jeden z takových principů, který vidím hodně ve školách, je únava, která mám pocit, že je čím dál větší, možná souvisí se stárnutím sboru, s tím, jak se zvyšuje průměrný věk učitelů. Vnímáš to stejně? Vnímám to hodně podobně, protože ať chceme nebo nechceme, je to ostatně vidět i na nás. Věk je neúprosný a vlastně s tím stárnutím jdou proti sobě takové dvě věci. Jednak je tam úbytek energie a na druhé straně je tam trošičku rigidita. To znamená bránění se nového, tendence být už dopředu jakoby zježení, když chceme něco měnit, což samozřejmě, pokud se nám to potká v týmu na škole, může být pro ředitele a pro šéfy těžší něco měnit. A současně s tím stárnutím a rigiditou souvisí to, že máme tendenci vlastně to, co jsme zažívali my na sobě, cpát i s současným dětem a vzpomínáme, jaké to bylo dřív, což nám samozřejmě nepomůže, protože dneska ta doba je úplně jiná. Chápu to správně, že držíme osvědčené vzorce, že se bráníme novým, takhle jsme to tady nikdy nedělali, stěžujeme si na to, že ty děti jsou jiné, než jsme bývali my. A jsme rigidní, což to tak je. A jsme rigidní. A za mě ty děti jsou úplně stejné, jako byly vždycky. Mění se prostředí, mění se doba a ty děti se přizpůsobují tomu, co se děje kolem nich. A myslím, že každá generace si tohle zažívala a pokud zůstáváme v našem vztahu k dětem, v tom, že do nich budeme cpát, to, co cpali do nás ostatních, budeme to mít těžké. Já bych vypíchl toho vztahu, protože vztah to je prostě základ všeho a pokud si s těmi dětmi nevytvoříme vztah a budeme naštvaní, že používají mobily, které my dospělí jsme jim dali, že jsou závislí na sociálních sítích, jejichž algoritmy my dospělí jsme vymysleli, no tak logicky se nikdy nepotkáme a to je škoda. A jak se vytváří vztah? Vztah se vytváří tím, že přemýšlím o těch lidech jako o lidech. Přemýšlím o tom, že je pro mě důležité s nimi komunikovat, že je důležité pro mě něco sdílet. Vztah se nevytváří tím, že přijdu a narvu do nich telefonní seznam. Tomu asi rozumím. Já to mám nastavené tak, že vlastně jenom tam, kde dlouhodobě fungují vztahy, může dlouhodobě fungovat také výkon. Krátkodobě donutíte někoho makat pod tlakem, dostat z něho výkon, ale dlouhodobě to nikdy nefunguje. To znamená, vytvářím vztah místo jednostranných transakcí. A to vnímání v uvozovkách klientské, vnímání potřeb rodičů, vnímání potřeb dětí je jeden ze znaků, který z mého pohledu vyděluje ty úspěšné školy od těch méně úspěšných. Na prvním místě vztah, ze kterého se rodí výkon. Pokud to pořadí převrátíme, nikdy to nebude dlouhodobě fungovat. No a na to navazuje okamžitě role šéfů. Jestliže vejdeme do školy a potkáme šéfa, který působí dojmem, že cestou do své ředitelny zemře, tak logicky nemá šanci ovlivňovat dění v té škole, nemá šanci tam vnášet energie a nějaké nové věci. A na to hned navazuje lojalita zástupců. Jestliže jsem si vybral zástupce, před kterým musím zvažovat, co řeknu, protože by to okamžitě použil proti mě nebo donesl do týmu a tím je znejistil, tak v té chvíli tenhle zástupce mi je k ničemu. Role šéfu, ten případ, který si pojmenoval, to znamená ta téměř nulová energie u šéfu. Já jsem rád, že ho moc nevídáme, že nás většinou vítají energičtí šéfové, energické šéfky. A pro mě je hodně zajímavé, Margaret Thatcherová, když si řekla, úsudek o lidech si vytvářím v prvních 3 vteřinách setkání a málo kdy ho měním. A pro mě je zajímavé pozorovat, když nás někdo ze šéfů uvádí do ředitelny, jakým způsobem komunikuje s dětmi, které mí, jakým způsobem ho děti zdraví nebo nezdraví. A velmi často už jenom cestou od odchodu do ředitelny nám to o té škole říká mnohé. A
to jsou třetí oči, které vidí, co se v té škole děje, a šéf je ten, který udává, jaká pravidla v baráku platí. Šéf je ten, který vnáší náladu do baráku. No a pokud se budeme bavit o loajalitě zástupců, tak za mě je to jedna z těch klíčových rolí pro výběr zástupce. A pokud bychom se vrátili na seminář, kde jsme zažili poměrně bizarní situaci, kdy manšaft něco vyčítal své zástupkyni a zástupkyně říká, no ale já se svým šéfem nesouhlasím, já jsem na vaší straně. Tak musím přiznat, že to taky byl jeden z našich nejtěžších seminářů, notabene ještě dvoudenní. A pokud je ten manšaft takhle rozhádaný a zástupce vystupuje tímhle způsobem, tak nebude ve škole fungovat vůbec, ale vůbec nic. Další bod, který hodně ovlivňuje dění ve školách, jsou rodiče. Máme školy, kde se rodičů bojí. Máme školy, kde s rodiči bojují. A máme školy, které jsou nejúspěšnější, které rodiče zhraničňují, protože v dnešní době spousta rodičů má pocit, že můžou všechno, že mají na všechno právo a že to je dítě je jediné, které v té škole je a vy kolem něho máte skákat. Já tady vidím dvě směry, které ovlivňují komunikaci. Spousta kantorů je natolik rigidních, že je zaskočí jakýkoliv dotaz, legitimní dotaz rodiče, protože léta letoucí byli zvyklí, že rodiče se přece na nic neptají. Takhle to tady vždycky bylo a zcela legitimní pohodový dotaz rodiče je vyhodit z rytmu. A pak vidím obrácenou tvář, kdy skvělí kantoři si nechají šlapat na hlavu, protože přijdou rodiče, kteří udělají 3 rychlé věty a my jsme zaskočeni, protože komunikovat s rodiči nás nikdo příliš neučil. A to obojí mě přijde jako extrém. Naopak jako úspěšné vnímám školy, které se snaží rodiče vtáhnout do komunikace, pro které rodiče jsou partnery, byť je to někdy se sakramensky těžké. A to, co možná se bude, možná nebude líbit, ale je dobré to přijmout. Způsob komunikace hodně ovlivňuje úspěch školy. Rodiče velmi rychle posoudí, jakým způsobem komunikujete s jejich dítětem, jakým způsobem komunikujete s nimi samotnými. Obtížně posoudí, jestli skvěle učíte zeměpis nebo dějepis. No a poslední, co vnímáme jako velký rozdíl mezi úspěšnými a méně úspěšnými školami, je vyváženost mezi dovednostmi a znalostmi. Úspěšné školy to nemají postavené na znalostech, kdy rvou do dětí věci, které jsou v učebnicích, ale spíš na tom, jak tyhle věci umět aplikovat, umět používat. A jakým způsobem vlastně pomocí dovedností si přicházet i na věci, které třeba ještě neznají a nepotřebují, aby jsme jim je sdělili my, ale aby si k ním došli. Či dovednosti, znalosti strašně důležité vybalancovat. A to balancování může probíhat jenom na základě domluvy. A pro mě je vždycky takové divné, když vidím, že v jedné a stejné škole učí lidé úplně různým způsobem. A teď se nebavím o drobných didaktických technikách, teď se bavím o tom, co vlastně chtějí dosáhnout. Zatímco jeden do ní řve znalosti, druhý jde přes dovednosti. A děcka mají v tom docela guláš, mají v tom docela zmatek. Kantor, který se snaží učit moderně, se může cítit osamocen. A to potkávání se v rámci školy je pro mě možná role šéfa s tím spojená. Je pro mě jeden z nejdůležitějších znaků, který ukazuje na ty úspěšné školy. A potkáváme se, mluvíme o tom, kam směřujeme. Když použiju škaredé slovo vize, víme, kam chceme tu školu posouvat, kde ji chceme za 3 roky mít, co s ní chceme dělat. Dokázal by nám na to odpovědět kterýkoliv učitel, kdybychom ho zastavili během přestávky na chodbě? Takže spousta otázek, těšíme se na vás. Auto má plnou nádrž, brzo se uvidíme. My máme plnou nádrž taky, hezký školní rok. Užijte si.